Tama na kopci ze školy je hospoda. Artemanici, tama na kopci ze školy je hospoda. Bývají tam pěkný poutě na svatýho Jáchyma. Bývají tam pěkný poutě na svatýho Jáchyma. Končejí tam dobré pivo, podávají z okýnka. Končejí tam dobré pivo, podávají z okýnka. Prasátko se už otáčí, bude dobrá pečinka. Prasátko se už otáčí, bude dobrá pečinka. Thank you.
hraje hartmanická kapela. A nejlepší je, když zahraje hartmanická kapela. Náladu všem hned udělá a končí až zašerá. Náladu všem hned udělá.